krásný den přeji u nové jízdy. Tady trolejbus postavený na karoserii Citlis. No a my se budeme snažit se trošku zase projet. Už jsme dlouho nebyli na lince 15. A jak se zdá, i zde budeme mít možnost si zajezdit v režimu COVID. A jedeme tedy ze Zborovských polí. Na nové zámky. Zborovská pole. Tak, vzal jsem si krátký vůz, uvidíme, jak to bude potom v centru města. No a jak už jsem říkal, tak i zde se našel jeden šikovný autor, který udělal update pro tuhle hru. Autor hry si tyhle úpravy jako tak úplně moc nepřeje. Respektive nepřeje si kolem toho pak ty diskuze. Protože mnozí lidé jsou schopní pohánět leccos. Ale jako mezi námi, já bych jediného autora, který tohoto udělal a zveřejnil, tak toho bych neháněl. Protože v podstatě, když pohání mi toho posledního nebo jediného autora, tak pak nebudu mít nic, že jo? A to si právě někteří jedinci neuvědomují. Jinak v rámci této instalace, pokud si budete dávat roušky, tak vám doporučuji zazálovat si adresář s postavičkami, ale i s řidiči. Protože tenhle ten neoficiální patch vám to přepíše. Tak, ať se v případě problému máte k čemu vrátit. Ale myslím si, že to problémy dělat nebude. Tak počkáme, až nám to spadne těch posledních 10 vteřin. No a pak se podíváme, jak se nám pojede. Tak asi můžem. No, jako není nejtepleji, vidíte sami, že venku máme 7 stupňů. V autobuse je 8, ale od 8 jsme se měli otevřít, no. A k nám se na tališku vystydlo. Jinak si myslím. Průmyslová, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Jinak si myslím, že zdejší postavičky budou překresleny všechny. Ono je to také tím, že u OMSy, jak si nám ty panáčky může dokreslovat opravdu každý a těch map je strašlivě moc, tak autor toho zarouškování nemůže tušit, jaké všechny postavičky jsou vytvořeny. Nemluvě o tom, že mnohdy autoři si udělají vlastní kopii té postavičky. Příští zastávka technická, zastávka na znamení. Takže já mám v tuto chvíli, když jsem zase omsím promazával, jsem měl 15 různých druhů postaviček.
nějak v našem městě se objevila zajímavá hláška a zřejmě jí v úterý, kdy byl první den, kdy si museli nosit roušky i na zastávkách, tak ji řidiči podle všeho měli povinně pouštět. Bohužel mě vtipně nenapadlo mít připravený telefon, jak si tu hlášku nahrál a mohl jsem ji tady u vás pustit, tady u nás pustit ve hře. Protože by stačilo jenom lehce poladit gong a mohli jsme se tady tvářit, že ta hláška je přímo ze Simtu. Protože jeden z gongů, která hra umí, my myslím používáme zrovna plzeňský gong, tak jeden z gongů je i gong z našeho města. Se mi jasně líbí, jak je tady místní hlasatelka nadšená z toho, že musí říct nákupní zóna. Tak to začneme honit. Je tam puntě, ale snad jsem to chytil. To je přesně o tom, že ve tmě jsou troje vidět špatně. Tím pádem jsem to jako špatně odhadl. Tak musím měl být pravá a levá, což máme hozeno. No. Teď to bylo trošku drsnější, protože jsme mohli zůstat stát kvůli vyhybky. Městské lázně. Trošičku nám zpožděně odpadává staniční brzda. Což není to úplně právě ořechové, co by se nám mohlo dít, nebo muselo dít. Docela bych byl za
trošku jinší závadu, protože jsem viděl dost autobusů, kde je staniční brzda různě blbá. A pokud by blbla tímto stylem jako blbne nám, a bylo to tady opravdu realisticky zobrazeno, tak se prostě stojíme na zastávce, nebo nemůžeme sehnout. Ostatně se nám to stalo právě při té předvčerejší jízdě v OMSI. Tak se určitě pamatujete, že na NKU centru jsem tam docela bojoval. Takže vše bylo odbrzděno, ale přesto jsme nejeli. Tam právě ta staniční brzda zůstala zaseklá. Ale naštěstí pomohlo znovu brzdu zablokovat a pak odblokovat. Pak se to chytlo. A to taky bylo naše štěstí. Výstup nemáme, ale výstup asi tady taky ne. Ale jo, bude nástup přece jenom. Předchozí zastávka tady u Líšky byla hodně podobná té předčerejší Launo Materas, akorát, že tentokrát se ten cestující objevil vzadu za námi. Stačí. Eps. Tak, snad jsem to zase přehodil dobře. A to je zbytečný. No, bude to zase zajímavé pozorovat záznam se té jízdy. Věřím, že si tam najdu nějakou chybičku, které si v tuhle chvíli neumím představit. Spolková. Co nám tam padla zelená? Nebo to je nám tady těm autům. Stopit. Máme více jak půl minutu. Takže není potřeba nějak moc spěchat. Ale to, že na nic nejde, bychom ho mohli využít. Rosenauerovo. Tady to bez vyhybky.
Tak já se moc nechci hýbat s kamerou, takže to necháme stát takhle, i když vidíte sami, že osobák si tam jako najel. Rosenauerova. No, polikliniku taky už známe a víme, že tady bude následovat další vexle. A jsem nalazená blbě, tak se na buďu. Poliklinika. A krásně jsme to stihli přehodit. Se lídat čas. Tak je taková křižovatka, nekřižovatka. Já jsem si najel zbytečně moc. Docela dost lidí. Naklesneme po 20, dobře. Podívám. Jo, se na směru rovně, dobře. Děkuji. Jinak to děkuji, mířilo směrem na dodávku kafete, ale tento trolejbus, který nemá hostesku, která by roznášela kafe, to bylo donešeno jenom mě, aby se mi líp natáčelo. A naše poslední tři cestující zavčasu dovezlo na Nové Zámky. Ale proč si mám pocit, že jdu špatně? Ale to ať mi poví někdo jiný. Protože je tady taková tma, že vůbec nevidím, jestli jsem pod trolejma nebo nejsem. Ale asi jsem. No a my jsme zastávka, prosíme vystupte. No a my jsme šťastně v našem druhém rouškovém speciálu jsme šťastně
dojeli na linku z Borovská pole Nové zámky. Já si to zajedu samozřejmě ještě pospátku, ale to už tradičně neuvidíte. Opřeji vám krásný zbytek dne a snad se vám i tahle druhá verze roušek nebo další zarouškovaná hra snad se vám líbila. A snad mi v této nelehké době uzdíte, že i roušky tahám do her. Krásný zbytek dne a zase někdy na viděnou.